Perunu s vámi lidi, já jsem Michael a tohle je... Nevím, někdo? Já Kdo? taky, já Ty to taky ještě nevím. někoho máš? To je očividně, ne, nikdo tu není, maximálně pavoucí. Tak tohle je Blenus a my vás vítáme u dalšího dílu ze hry Kde je? Portál 2. Kde je ten Blenus? Tam. Aha. Jo. Kde to mám já? Počkej. Já jsem lepší. Dělej se mermu tou hlavou, dělej kurňa. No, to mi vždycky musíš fláknout. A jak pavouk. Jdu od tebe pryč, jdeme dál, tady tu máme další místnost. A já se musím jako říct, jako si musím říct, jako že se bojím, jako. Protože to jako fakt, jako tohle jsou fakt jako husté místnosti, jako. A jako já prostě fakt jako si myslím, že prostě jako to bude těžký tohle, prostě jako. Aha, tak já ti asi tady udělám most, viď? Já to zatělo kemrím tutok. Tak to tady oflusej. No flusej. No. Hlavně mi to potom nezdrž, že by se mohla já prejíst. Čověče, to kydání hnoje ti jde dobře. Nevíš, trénoval jsem. Na čem? Tak já to jdu prubnout, jo. Ne, díry ne. Jsem tu. Ježiš, takový nutkání, jako ten portál zrušit jsem měl. Ne. No moment. Tak to si to necháme. Potom musíme spravit. Ale jak to? A tak dík. No za tanci taky. Pojď mi tam portál, neser. A? Sem. No. Sem. No. Tam skoč do toho, jak to padá. Ne. Ty kráso, to snad není možný. To jo, kvalita, to se pozná. Tak, počkej, ať to vytvorím, no, to tak. Tak nic, tak jdeme flusat znova, no. Ach jo, to je dřevák. To je Michael. Kdo je Michael, neznám. Já vidím na modro. Doufám, že to bude stačit. Op. Op. Nebude. Up. Tak nic no. Aha. No což. Je prostě dobrý. Víš co je tragický? Já jsem teď, jak jsem z toho Minecraftu zblbý, tak jsem normálně teďko zmačnul R-ku, aby byl rychlejší. Čiši. To snad není pravda, to opravdu, že jo. Tak to tam nakydej. Nakydaj si. No jo, všechno bych si dělal sám. No už, keď ti to sám vysypal. Ale to je sračky. Tum, už jsem zase modrý. No. No. Ale tak počkaj si, tak si vytvoríme pre istotu ten oný, keby jsme potřebovali ďalej. Víc. No, tlač sa, ty kokso. Já tě tam nechci pustit. Ty? Dělej. A tak nevím, co se zruší. Oranžový, kocka. Takže kam se máme dostat? Uděláme detailní analýzu současné situace. No. Aha, tak tam je to k ničemu, tam se budeme očividně zarážet. No, máš nápad? Počkej. Tak nič. No, zasvinil stěnu. No tak moment, tak... What the hell is that?
asi. Na tom na druhou stranu, jo? To je lepší. To já, se, já, to já jsem vytvoril. No. Lol. Jo, tam musíme vyskákat, to je finální část. A my se budeme muset to... Co máš s tím plaváním pořád? Jsem si zrušil sám pod sebou, no. Sebevrahu. No tak moment, když tady máme tyhle ty portály, teda místa na portály, tak určitě k něčemu budou, že jo? Já se tam radši vrátím, než někam spadnu. A já to zkusím udělat... takhle. Tak kudy vlastně? Aha, asi tady, tudy. Výrobní hala. Ty, proč je tam ten červený gel? Nevím. No, tam se bude muset asi nějak rozběhnout. Když dáš portál sem a sem, tak to tam nakydá ten červený. A pak budeme muset rozběhnout se, odrazit se od most a poskočit nahoru, ale... Ale čo? No víš co, když dáš tyko portál sem a tam, tak tam nakydáš to červený na ten most. No, a teďko mi dej portál sem a tam nech, já se rozběhnu a zkusím vyskočit, jo. Aha. Jo, to mě hodí sem, ano. To je sice hezký, ale jak se tam dostane ten druhý, když tam někdo musí držet. Jo, tahle je kostka! Tam je kostka. Jo, Blainus. Aha. Tomiku. Aha. No, právě jsem to zapomněl. My se potřebujeme nějak dostat, odrazit se tam pro tu kosku. No a najprv si tam musím já vytvořit portál. No jo, takže... ale... Takže tuhle ten je tady vysloveně jenom proto, aby tam padala ta... Hej, jsi dobře zatěl. Oranžáda. Ano, je mi fajn. Jsem je fajn, že ti je fajn. Trošku jsem se rozleptal kyselinkou. Aha, to ne. No počkej, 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 počkej. Ne! Začíná mít rozeptaný obvody, přestává mi to pěkně myslet. Ale ten portál dej sem, dolů. Mám, tam je díra za tím. Já jsem tam, jak jsem preskočil, tak jsem preletěl. Aha. Takže? Takže dej portál sem a sem. Já dám portál tady a tady. Tam nakydáme tu kakanici, skákací. A někdo tam bude muset se trefit a vyskočit. Šup. No. Fajn. Takže to chce nějak rozběhnout. Ano, rozběhnout. Takže to opět dej portál. Já dám portál tentokrát sem. Ano, a tu potom musíš dát tuto hore. Ano. Tak pojď, kýdej to tam. Fikni tam portálisko, nakydáme tam oranžádu. Tak, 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 tak. A teď tam nakydám modrádu. Já chci, já chci, já chci. Já chci, já chci, já chci. Mám kostičku. Ne. No, ale děkuju ti, protože jsi mě zachránil.
Doskočím tam, asi jo. Ano. No, tak je to jasný, no. Máme vyřešeno. Já si tady udělám portál, abych se dostal na druhou stranu. No. Ty, fuj. A teďko je to jasný, že jo. Tadyhle budeš mít jeden portál. Na to se musí nakydat ta jedna skákadlo a teď tam dej tam a sem dej oranžádu, tak. A potom co hují? Nevím, prostě hují. A teďko přehoď sem žlutej a jdeme. Šup, čuk. Jsme tu. Dobrá práce. Plesk. No tak nic, no, už jsem zalek, že mě chceš ignorovat. Musel jsem se na tebe. Já to prostřelím. Jež zase obrácený díry. Já už normálně začínám mít klaustrofobie z těch trubek tady. A ne. Ale nekecej a dělej. Jak nefungujou? Haha, to bylo velice vtipný. Zkus to prostřelit. Na! Ale všim si z toho, jo? Jsme rychlejší než minule. To tak? No to víš? Už máme za sebou první dráhu, nebo dvě dokonce. Jedno. Jednu? Mhm. To jsem na tom tak špatně s počítáním. Mhm. Nebo je to ještě horší, než jsme mysleli. Jsem krásný. Ty bláho. To, jak to, že nejdou sebrat? Uha, to je bordelo. Máme prý najít nějaký vypínač. A to bude asi tady. Ne, to jsou nějaký pavotí. Robotí pavotí. Hele? Tady visí robůtek. Tady jsi to, to jsem já. Hele, to jsem někde viděl, tohle ten oblek na někom. Ať to si. No tam chudák, můj okulár tam, tyjo, to. On chudák na mě kouká smutně. A to je čas těba. Kde? To. Začínám se cítit sklíčeně. Vyklíčeně? Jak to, no vyklíčeně ne. Jak to, že tu nejsi ty nikde? A jo, tebe nepovažuji za kvalitního stroje, tak tě neklonuju. Tady všude sami exit. Ne, ty jsi rozbitý pořád, u tebe je to už jedno. Hele, hele, tady. Máme hury. Jdi si do svý. Není to oboustranný? Musíme prostě tlačit. No, samozřejmě, že dobrá práce. My jsme vždycky jenom dobrá práce. Co to je za pozvuk? No, to bylo divadlo kvůli tomuhle, jako jo. No moment, jo, tady je cesta. A je, budeme si kelovat. Budeme si robit čadě. Bílu. Je. Tak, to jsem vyřešil. Máme tam turetky. No. Čověče, jde ti to dobře. Jaj, la, a tam, a zpátky, a dovnitř, a ven, a dovnitř, já jsem a ven. Ty jsi si stlačil bradavku? Jedu ven. A no. Tak, co tu máme dále? Tady se bude určitě stříkat. No nekece. Tahle ty turetky na nás nevidí, naštěstí nevidí. Tam by to chtěl nějak donést ten gel. Počkej, že to asi zastřeláme. Je tu skála. Co je tady z druhé strany? Nic. Chceš gel? Už ti strýkám. Ty cune.
Už se stříkám. Já teď ti to blbě věď říct. A. No a? No, tak, no... Co to po mně to je? To tvoje semeno, fuj. To tady lítá úplně všude. Čuně, doletí to tam? Nedoletí, viď? No, mě chceš trefit nebo co? Já to zase mají, že to budeš pri kraji, zasvinit. To víš, že jo, všechno to tady zasviníme. To bych chtěl nějak jinudy. Bych chtěl nějak to tam dostat úplně někudy jinudy. Já na to si na to najde. Ježiš, já jsem nepropadl. Je tam, tu jsem. Kde jsem, tu jsem. No, to je hezký, ale ještě potřebujeme dostat. Tady to nejde. Tam nikde portál taky nedám, že jo? To tam nestříká, viď? Musím to poslat, počkej. Jo, tyjo, co to bylo? To tu nějak úplně... Trošku. Ej, ta prčic. Budem potřebovat nějak to zrychlit ještě. Ty vole. Co tam furt dazeš do ty díry? Či už si vystříkali? Já se z něj nevím dostat, nejde. Musíš vyskočit. Teda... A teď, Karle. Teď si dáme dali. Máme? Dáme na čem máme kocku? No kocku budem učividně... Jdu do toho tvýho díry. Ježíš! Kosku budeme na něco potřebovat, že jo? Tam bude určitě někde nějaký místo na kosku, ale... Jak tam dostaneme, tyjo, ten gel? Nevím. No, to jsem nás přechválil, koukám. Mhm. Sem bysme ho nějak nedostali. Kudy ti to tam lítá? To by to lítá sem na tu stěnu. Tak já to dám sem. A jo, to je blbost. Když to dám sem, tak to poletí kam? Tak to poletí sem. Aha. No jo. Ne, proč to rušíš? Tam nedostřelíš. Dej to někam na stěnu, ať to ke mně lítá, no. A já to prostě budu prodlužovat. No, to je mi hodnoplatný teďko, ale. Lol. To je jak v cirkuse. Já zkusím dát teda... Fialovej sem, no to je blbost. Teď ho zkusím dát sem. Já to zkusím vyvýšit takto. Ale se to musím trafit a musím to na dobrou stranu, takto. Dobrý, takže já tam nechám ten portál a tu ten zkusím dát takhle. A no, tak to budeš moct dát vyše, víš. Jo, takže ten dom vstup a sem dom výstup, to poletí na druhou stranu, aha, takže otočí takhle. No. Teďko takhle. No, a už se přibližujem. No, pojď, pojď, pojď. Jen to tam pěkně nasuň. Nasemeň to tam pořádně. No, tohle je sice hezký, no, ale já nevím, jak nám to pomůže. Kam jdeš zase? Au. Au, to bolelo. My to tady všechno pocikáme. No, tak jsme to tady hezky obešli a teď budeme muset nějak asi... Jak se dostaneme nahoru? Jde to tam? Teď nám to tady pěkně všude cáká, ale... K čemu to? Tome, přemýšlej! Nevím. Já tam mám modré, já tam zkusím dát jako ten fialový, jestli to tam... No to je blbost. To letí úplně někam do ryti. Hm.
To nějak jako uniká smysl téhle dráhy. Počkej. No, tam nedostříkneš, no. Kurňa. Tak už jsem skoro na stěně. No, to je nás stejně k ničemu, ale... Věřím, že budeme muset nějak tam nahoru. Jo. Tady budeme muset, tu tady. Někudy. Kde stříkáš? Ty tam máš tu tvoji díru. Už to? Aha. No ano, sem nějak bude muset, ano, to je ono. No jo, ale... My bychom potřebovali... Počkej, nech tam ty portály, nehybej s tím. Já to zvětšině zakydám. A dostaneme se semka hore v podstatě. Teoretiše. No, tak já tam zkusím prolézt. Dostanu se tam? Ne. No. Ještě by to ještě do kousíček toho gelu tam. Ještě malinký kousek. Já to zkusím. Počkej. Když ho dám takhle, tak to letí jenom rovně, to je mi k ničemu. Tak ho zkusím dát obráceně. Doletí to někam jinam? Nedoletí. Tam neprolezem. Jo, pane šikovnej, no ale to je nám taky k ničemu. No, ještě kousíček to tam, to je ono, ten to tam postříkej, dělej, nacpi to tam, jo. Ha, jsem tu. Tak. A teď by to chtělo nějak. Ty to tady cákáš sem. Tohle je peklo, tyjo. No, je to. Jo, jsme tu. Au. Au. Počkej. Ještě jsem si dobře nasporovat. Tak co, dostanu se někam? Nedostanu se někam. Tak jsme sice pokročili nahoru, ale... Pomož mi tam. Tam je ta kostka. Vytvor mi tu tak hore, aby jsem spadl tam. Vytvor. Ten fialový tam vytvor. Už se zvracím. Tak. Já se musím správně nasměrovat, víš? Tak. No, už jsem to, hora. Tak a teď, to musíme nějak dostat ještě jinam. Očividně budeme muset nějak přestříkat až na druhou stranu. To je strašný slovo, přestříkat. Jestliš tak? A jo, tam se dá přelézt, no jo. Ještě by to chtělo sem níž. My jsme vylezli. No, a teď počkej. Ještě zrušil. Ne, jsi mi to zrušil, ale ještě tam máme věci takto. Matky. Ne! Fuj. O, teraz to vytvoří na tomto kusku. Sada. No, lez. No to nejde. Uskočit ty. No. Fajn, tak jsme nahoře. A teď už zbývají turetky, teď bude muset stříkat sem, no. Ano, na tu zeď a teďko dostříkneme na turetky. Jo, to už tam na ně doletí. Ano.
A my budeme muset proběhnout k ním. No alebo to spravíme jinak. Keď dočahnem to potom, dobre, dočahnem. Prostě ne. Pod nimi vytvoríš portál. A oni sa prepadnú. Jo. Tady tam musím alebo... dát. Tmavý modrej. Jedna. Druhá. La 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 la. Jdeme si pro ně. A nezebrali jsme ale tu kocku. Aha. Ačkej, tam pro je toto, keď tam uvidím. A ji hodím dolů. Papa. Ještě kam můžeme zaskočit, já se to tak pro je papněm. No tak, jestli můžeš, já už ti hodím portály, že jo? Hej, hej, tak hoď. Tak pojď. Ne! Už jsi byl zase v kostce. Jo, ty bláho. Tak jsme se k tomu nakonec zase dostali. To je peklo tyhle ty tratě. Jo, byl nějaký hacker určitě. Hacker. Ne, jdi si do svý díry. To je moje díra. Oranžáda. Já chci mít dvě, já chci mít dvě. Tak kolik máme času? Nevím. Já bych řekl, že to je zhruba kolem půl hodiny. To už za ty dvě drahy. No když se na poste koukal bylo 48, teď je 10 minut po. Tak to máš 22 minut, takže já si myslím, že bychom to mohli tady asi ukončit, co? Hej, tak je kratší dáme. Tak, dobré. Já myslím, že se lidi u toho už celkem nudí potom. Mhm. Teda to jsou myšlení procesy. My teda myšlící pro... myslící procesy. Myslí procesy. Ano, tady vidíte, jaký degenerativní účinek má tahle hra na můj mozek. Nebo ne. Aspoň to, co z ní zbylo teda. To mysleně robí. No, je to náročná věc, no. To jsme udělali dvě tratě jenom. Čtyřku a pětku. Tak počkej, tak já se schválně kouknu, jak dlouho nahráváme. A nahráváme 27 minut, tak dáme ještě jednu trať. Já bych to pauzu a dal len potom. Pojďme kratšie. A rychle si to zapni, lebo ma to kopne. No jo. Je to, keď... Mě to tam nejde zpátky. 15 sekund, 14, 13, 12, mě to tam nejde. 13, 10, 9, tak 8, my se loučíme, přátelé, tímhle tím končíme tenhle díl. Mějte hezky a čau. 3, 2, 1, čau.